Vydržte chvilku, já si tady jenom tohle teda. Dobrý den, vážení diváci, vítáme vás u pořadu Dobrou chuť a neboť kuchař na cestách. Ahoj, Žanecko, to je tady krásný člověče, co ty tady vaříš? Díky moc. Ahoj. No, dneska vaříme, nebo spíš jenom tak rychle něco ukážeme, jak si dělá nesmažený závitky. Aha, nesmažený závitky. No, jsou letní specialita u nás ve Vietnamu, aspoň když je tam venku, já nevím, 50 stupňů Celsia, tak si nic nebudeme smažit. 50 stupňů Celsia? No, určitě venku. Vážení televizní diváci, pořad Dobrou chuť a s kuchaři na cestách dneska z Vietnamu. S mojí kamarádkou Žanetkou. Žanetko, jak se řekne opravdu vietnamsky Dobrou chuť? No, u nás se to řekne hrozně rychle a tak snad pokus, jo. Jak pokus? Takhle, mi to řekneš. Jo, takhle, jasně. Aha, dobře, tak jak se řekne Dobrou chuť? Chúc mừng ăn ngon miệng. Chuj co? A tak lehčí varianta. Vy máte ještě nějakou jinou, jo? Kajně ăn ngon miệng. Ăn ngon miệng. Už čím dál teď zkrátím. Počkej. Něco jako jednoduššího, víš, co by si náš divák doma zapamatoval? Dobře, ăn ngon. Ano, no jak? To je lepší. Jak? Dobrou chuť jako Annon. Annon? No, já se do toho teda nebudu montovat, protože tohle mi dělá velký potíže. Vážení televizní diváci, dneska se Žanetkou si uděláme jejich specialitu, protože opravdu ve Vietnamu bývají vysoké teploty a tohle to je osvěžující. I pro nás, pro Čechy, je to samozřejmě co? Jednoduché. Určitě. Žanetka, zvládne sípla, to každý. Zvládne každý. Žanto, prozraď mi ještě něco na sebe. Chceš to nakrájet? Budeš povídat? No. Ne, tak já ne. Dobře, tak si krájej sama, já to samozřejmě nechám se poučit, protože pořad Dobrou chuť a ne kuchaře na cestách je o tom, že my si něco učíme. Jo? Jak jsem říkal, my nemůžeme vycestovat do Vietnamu, to je strašně moc daleko, je tam vysoká teplota, abych se potil, jak veřejně odchýva. Takže my jsme si právě pozvali mé kamarády a kamarádky k nám do pořadu a my se od nich něco naučíme. Za chviličku ještě přijde můj kamarád Rodrigo, což je kuchař z hotelu Savoy, a ten přijde tak cirka za minutku. Jo, a ten mi teď Žanetko, hele, pojď, řekni mi, co je na tom tak strašně jednoduchýho, co je na tom tak strašně zajímavýho, proč bych to měl umět? No, taky se na to nekrájíš, ne? Já to zvládám i tak. No to já taky, já na to vidím. Nesmažený závitky, no. Karbenátky taky budeme mít možná nesmažený. No. Nesmažení závitky jsou nejjednodušší, protože jenom všechno nakajíte na drobno, na tenko. Vybíráte můžete z čehokoliv surovin, co máte třeba zbytek z letnice, anebo jdete nakupovat do Teska třeba a tam si vybíráte podle chuti, preference. Jo, to je v podstatě takový, co dům dal. Jako když mám prázdnou ledničku, když tam nic nemám, takže to do toho obchodáku teda jako být musím. A jsou to dostupné suroviny, co teda jako... Rozhodně jsou to dostupné suroviny a každý si zase může naskládat ty kombinace sám, takže je to hodně jednoduchý na doma i klidně na večeři, protože jsou lehký, zdravý, dáváte do toho třeba více zelenin, prostě... No. Já si myslím, že tohle se musíme naučit, protože samozřejmě co? Zelenina je zdravá. No a Žanda je ta pravá osoba, která nám ukáže co a jak.
Žando, ty, prosím tě, jenom mi prozrať, já kdybych normálně namočil těstoviny, tak by to asi byl problém. Tyhle ty no, rýžové nudle se normálně takhle namočejí? Pokud máte čas, tak namočte to předem do vody a ono to pak ten proces vaření je o něco rychlejší. Hele, a ono se říká, že těstoviny, ať je to rýžové nebo normální, těstoviny by měly být opravdu o hodně osolené vodě. Je to ano, tak? Ano. Jo, takže osolíme tu vodu? Normálně osolit a lžičkou oleje bych tam přidala ještě. Lžičku, já to vemu od boka, ale také tam dám jo, to. Pořád. Můžu od boka, a chceš chceš olivový olej, anebo normální olej? Jasně, můžeme, kterýkoliv, co máš při ruce. Mám, já tady mám olejů, hele, že si můžu vybírat. Krásně. A mám tady i olivový. Tak, koukám, že nám tam pán z Teska hezky všechno narovnal, tak jenom takhle jako špetičku, jako jo? Určitě, stačí. Tak a teďkon co? Teďkon teda jako... Uvaříme vodu. Už jsme ji uvařili, už je jakoby vroucí. Jo, no, opravdu už je vroucí, no. Tak a tam dáme předem namočený rýžový nudle. Takže já tam do ty vroucí vody dám ty nudle, jo? Ano. Takhle jako je normálně vemu a dáme tam, jo? Můžeš, anebo jestli máš cedník, tak... Taky mám cedník, ale tak to teď už je pozdě. Tak už je pozdě. Tak už mi to tam necháš také dodat, dobře. Já to vařím poprvé v životě, přátelé. Poprvé v životě, přísahám. Já ne, že bych neměl rád rýžový nudle, ale já nedělám závitky a tyhle ty věci. Aha. Já jsem čekal, až přijdeš ty. No teda, moje potěšení. Prosím tě, prozaď mi ještě jednu věc. Ty si říkala, že děláš pro nějaký časopis. My bychom právě neměli říct, jaký je to časopis, ale je to pro ženy. A co tam všechno ty čtenářky vlastně zjistí, nebo co jim tam všechno radíš? Ty máš i školu vaření, že jo? Já mám ráda praktické postupy, takže i když vařím naše asijské kuchyně, nebo speciálně vietnamskou kuchyni, tak vařím to, zjednodušuju to, ať každý zvládá sám doma nebo sama. A prosím tě ještě jednu věc. Když jsme se spolu setkali a já jsem ti právě říkal, že by bylo fajn, kdyby si přišla do pořadu, Kuchaři na cestách, tak si říkala, že hrozně ráda přijdeš, ale že jsi na to zvyklá, že jako máš spoustu žáků a žáky, to může i ženy. Ano, kluci zvládají to perfektně, právě tyhle ty nesmažené zábytky a improvizujou, dávají do toho jiný ovoce, já jsem jim řekla třeba i klidně jahůdky do toho dávat a moc jim to chudnalo. Opravdu? No. Já jsem viděl nějaké tvoje fotky a musím se přiznat, že teda je to opravdu něco úžasného. Já nemůžu říct ten časopis, já ho nemůžu říct, ale je to když máte bouřku, tak je tam hrom a nějaký takový klikyhák, jo, a pro ženy. Jo, takže jsme si trošku z toho pomohli. To je hezký. Takže jsem si pomohl takhle. Ano, obrazně velmi. Obrazně řečeno, tak já si myslím, že to jako stojí za to kouknout. Řekni mi, jak dlouho se vaří ty nudle? Já to tak nějak jako nedodržuju žádný časový rozdíl nebo rozmezí. Hlídám to a když to změknou, sleduješ, tak trošku pochutnáš a dle svých posouzení můžeš, ano. Já bych řekl, že teda jako podle mého názoru to pálí jako hodně a že už jsou. Dobře, zkus to. Jo, já si myslím, že je takhle spružné. Jo. To je super. Já si tady takhle vemu. Já mám rohlíky na večeři ještě, víš, protože já se jako... No, takže hele, také si dáme tady do toho a můžeme vycedit teda? Můžeme už. Dobře, takže jest, cedíme ty nudle. Ještě doporučuji hned potom šoupat pod proudem studené vody. Já tam mám právě tu studenou vodu, víš, krásně. Takže no, to já už jsem, hele, já jsem šikovný. Já vím, že každý těstoviny se musí trošku prochladit, jo, aby se nám neslepily. Hele, za chvilku dorazí Rodrigo, to je kuchař z hotelu Savoy v Karlových Varech a on nám udělá tortilu. Slíbil, že udělá svoji tortilu, kterou má nejradši a že je úplně jednoduchá. Ten člověk si kolikrát řekne tortilo, co to je, jako nějaký jídlo. A fakt to chutná výborně, já jsem to chutnal, přiznám se a doufám, že nám bude chutnat i dneska. To sobě. Za chviličku. Těšíme se. Jo, my budeme teď čekat, než se nám to trošku ochladí.
Žiletku, já jsem to teda vycedil a teď to dám semkle. Šikovnej, přesně tak, připravený igelitový sáček. Řekni prosím tě divákům, proč to dáváme do toho igelitového sáčku? No, bude to mnohem lepší, protože nám jen tak rejžový nutle neuschnuli no. Ve vzduchu. Takže hezky to takhle zavážeme jenom a necháme. A takhle to necháme v tom? Aha, bezvadný. Vážení televizní diváci, je to pořád... jednoduchý. No jasně, o tom to je pořad Kuchaři na cestách. Dneska jsme ve Vietnamu s mojí kamarádkou Žandou, která úžasně umí česky. Už je tady kolik let? Jsem tady, 15 let už. Je to rychle. Tak já možná je za 15 let se taky naučím vietnamsky. Rozhodně. Pojď k nám do Vietnamu a se naučíš to za 2 roky. No. Dobrý nápad, ne? No nicméně, ještě vám musím prozradit, možná tady slyšíte hluky kolem nás, ale my točíme tady v obchodním centru Eden a jsme v našem kuchyňském studiu Oresi, takže se omluváme třeba za nějaký ty, protože jsme za plného provozu, tady chodí lidi, koukají na nás, ahoj, tam, a tam už vidíme našeho kamaráda Rodrigo, pojď už tam, pojď. Rodrigo totiž, to je kuchař z hotelu Savoy. Ahoj Rodrigo. Ahoj. To už jste poznali, pojď k nám. To je Žanda, vy už se ale znáte, že jo? Ahoj. Hele, těším se. Rodrigo je úžasný kuchař a on se někomu koukne, jak se dělá vietnamská rolka. Umíš? Rolka. Umíš to? Možná. Možná neumí, já to vím. Tak. Pojďme, hele, pojďme ukázat teda, jak se to dělá. Co k tomu ještě potřebujeme? Potřebuješ pánvičku, malou nebo velkou, žádnou? Asi vemem tu větší, prosím, a ano. Děláme teďko vejíčka na placky. Vejíčka co? Na placičky, mini, mikrotenký. Ano, jistě, tak to já jsem na mikrotenký, já jsem úplně odborník, to já jako umím úplně nejlíp. Rodrigo, taky děláš mikrotenký plátky? Ne, to je na vyslovo, už to neznám. Mikro, to je jako hodně tenký. To bude mi jako mikroskopio nebo... Mikroskopio, ano, bravo. To je nový český název, to je dobrý mikroskopio. Tak, jinak já musím prozradit na Rodriga, že ty jsi z Chile. Ano. Pojď nám víš, pojď, že se nás bojíš. Nestýk se. Rodrigo je z Chile, kuchař právě, který nám ukáže spoustu zajímavých receptů, ale to až dorazíme k vám na hotel. Dneska jsi se to připravil, ty jsi říkal nějakou tortilu nebo co? Jo. Jo. Český tortilla. Česká tortilla. Pro nás, pro všechny česká tortilla. Je to moc dobrý, chodíme na to do jednoho fast foodového občerstvení. Já tam teda taky chodím, protože doma, ne, že by se mi nechtělo, ale tak jako přece jenom, když vám to udělá někdo jiný, vidí? Je to lepší. Jo. Tak ukáž, co máš. Co já to jsem teďkom zatím nakrajila všechny suroviny, které jsem našla jen tak. Čili doma máme třeba klobásu normálně, maďarskou, maďároš klobásoš. Vůbec nám to nevadí. Bokulku máme třeba na zahrádce. Je to trošku jiný Vietnam, no, protože jsme tak jako trošku počeštili. Tohle to je jiný Vietnam? To je maďarská klobása? No říkám, že je jiný vietnamský recept. Jiný, dobře, ano, ale jako důležitý, že si rozumíme. Tak, počkej, tady to bude, tahle pánev je jiná, to je jiná, takže musíme. Přátelé, pokud si domů budete pořizovat nějakou novou kuchyň, tak vám musím říct, že samozřejmě dneska bezpečí na prvním místě kvůli dětem a tak dále, ale tady o to si teda mají výborné věci, že já teda jako vždycky já se snažím jako tomu porozumět, ale já furt čudlíky čudlík. Jo? Takže my za chviličku zpátky u nás ve studiu pořadu dobrou chuť a nebo kuchaři na cestách. Respektive se Ženetou a se Rodrigou. Žanečko, co to teď tady děláme? Snažíme se vyrobit mikrotenký vajíčko. Mikrotenký vajíčko se snažíme udělat. Mikrotenový vajíčko. Mikroskopický vajíčko, ano. To je nový český návrh. Mikroskopický vajíčko. A mám tam dá olej? Jo, prosím. Malinko, ano. Takže my tam dáme takhle malinko oleje. Opravdu kapy. Je to ono? Přesně. Jo. Úžasný, děkuju. Takže takhle kapy. Jako celý život se člověk učí. Dámy a pánové, celý život se něco učí. Ne. Jinak, Rodrigo, ty jsi říkal, že tady máš ještě kamaráda, ten je z Kuby? Jo. Tak on za chvíličku dorazí, on si přišel něco koupit k jídlu nebo co, nebo že nám něco chtěl ukázat. Já nevím. Rodrigo, jak ty jsi se dostal do České republiky? Manželka je česká. Manželka je česká? Manželka je česká, děti jsou český, pes je český a... V podstatě je to, Rodrigo je kuchař z hotelu Savoy ve Stens, Karlovy Varu, kam se půjdeme taktéž podívat, protože že já jsem si pozval Rodriga sem k nám a Rodrigo se zase pozve mě a třeba i Žandu a třeba i vás.
diváky do hotelu Savoy ve stand do Karlových Varů. Tak se máme na co těšit. A my teď děláme mikrotenkou placku z vajíček. Co vaříš nejradši? Já? Ano. Doma nebo práce? Co vaříš nejradši? Všeobecně, co vaříš nejradši? A čínský jídlo. Čínský jídlo, takže jsme tady dobře, Žando, ano, to se povedlo. Vítej ve klubu. Vítej v klubu. Žanda vaří výborně, protože když mají v Číně 40 stupňů, tak se jim vajíčka dělají ve normálně Vietnamu, ve Vietnamu teda. Tenký vajíčka. A pak pravděpodobně v Číně taky asi. No tam je taky ale horko teda, někdy. Já nevím, já jsem nebyl ani tam, ani tam. Jo. Vietnam? Takže tak, no, nebyl jsem. Tak třeba příště, pozveme vás k nám. Pozvání do Vietnamu? Ano. Jo, tam je 40 stupňů, jsi říkal. Hezký holky. Však máme Vietnam. Jsou na sever, tak můžeme jít nejdřív najít. Ano, pojďme někam, kde je chladnějíc. Tam je chladnějíc. Přátelé, je tady opravdu šrumec, protože co točíme za plného provozu, takže se nesmíte divit. Jak jsem říkal, jsme v obchodním centru Eden a třeba příště budeme u vás. Nebo u vás. A nebo můžeme přijít k vám do restaurace a Rodrigo, nebo Žanetka, nebo někdo z našich kuchařů přijde s námi. A vy nám ukážete, jak to děláte. Jak vaříte vy ve vašem hotelu. Co? Můžeme. Tak a my teď se vrátíme zpátky k Žanetce, protože Žanetka nám dělá ultratenkou placičku. Mm-hmm. To je jakoby smaženka taková, jako vajíčko, jako omeleta. Omeletka, ano. Tak. Je to hezky upízíš, ty jsi taky zvyklý takhle práce upízet? Pomoc, ano. Tak já můžu jít pryč a vy si tady můžete spolu vařit, ne? To je dobrý, ne? To já bych to bral. Žanetko, co tam ještě přijde? Je tam sůl, omeletka. To je to. Je to. Pak se nakrájí. Je to. Rodrigo, řekněme, takový tradiční jídlo, který ty si zvyklý dělat, je tortilla. Nebo je to jídlo, který nejradši děláš? Nebo tě to baví? Protože to je třeba jednoduchý. Tortilla nedělám moc. No, normálně, když jsem doma, děláme jako libánský chléb. Mm-hmm. A prostě děláme stejný formy, jak je tortilla, je to malinko jiný. Jasně. Ale to stejný forma. Stejný forma jako ruce. Jasně. Lopat z ruce. Dobře. No tak za chviličku vyzkoušíme tvoji tortilu. Dáme a pánové, pořádku. Dobrou chuť a nepřekuchaři na cestách kolem proudu. Žanda nám tady udělá svoji specialitu a pak se vrhneme na tortilu a během pár minut přijde ještě náš kamarád. No, víte co, nechce se překvapit. Koukáme. Jo, ty koukáš? Koukáme. A už jsi to naučil? No, ještě ne. A budeš to dělat na hotelu? Jste 5 let a možná... Bude to dobrý. Co ty teda uděláš mi tam? Teda zabalujeme tu rolku, což je ano. Teda vajíčko, nakrájení na drobůčko, třeba klobása, šunka, třeba zeleninka, je to všechno všeho chuť. A jenom to zabalíš teda, a co potom? Dáš to takhle na ten talířek a servíruješ to? Ano, s omáčkou. Tak, teď jsem zvědavý na tebe. Co vy uděláš? Budeme... Já ti to dám takhle tamhle na druhou stranu, si můžu poprosit. Tam si to polož takhle posunu. Někde. Nebo jestli si to dáš tady, tak víš co, já ti dám tadyhle, až ty budeš potřebovat, já ti dám předám, jo? Tak když to budeš potřebovat. Já ti dám kuřecí maso, jestli chceš. Chceš nějaký maso nebo nechceš maso? Můžeme. Jo? Můžeme nebo nemůžeme. Chceš kuřecí nebo vepřový nebo? Kuřecí. Dobře. Tak, co budeš dělat? Tortilla. Tortilla? Univerzální tortilla. Univerzální tortilla, jo. Ano. To je jaký krásný kuřecí maso budeme. No, to je celý kuřecí nebo co vizenděre? To jsou to. Perse, jenom perse. No, jo. Super. Je to dobrý? Vypadá dobře. Je to paráda, jo? Tohle nepotřebuješ, to není tvoje. Ne, nebudeme používat. Jo, to je ještě Žanetky, tak Žanetka si to ještě musí vzít. Přátelé, je to strašný promol, vaříme dneska několik druhů mezinárodních jídel, takže Netka nám tady dělá ten závitek, jak si ho nazvala? Nemkwan. No jasně. Nemkwan. Univerzální summer rolls.
Letní závitky. Letní závitek, to bude nejlepší. Tak a ty nám můžeš dělat teď konco teda. A budeme dělat tento univerzální tortilla. Univerzální tortilla, co k tomu budeme potřebovat? A cokoliv máme. Cokoliv máme, takže dá se říct, že to bude... Budeme používat tento stejný suroviny za Mahona, nebo co... Ale jako nepředpokládám teda, že tam budeš dávat tu... A ovoce je to podle masa, co budeme používat. Uh-huh. Co budeme fungovat, vepřové maso a ovoce jde to. Můžete kombinovat. Znamená, tortilla je tento jednoduchý jídlo, co se může připravovat, cokoliv máme. Čili v podstatě, když to tak vezmu kolem a kolem, tak babička neměla doma nic, tak mi tam dala sádlo, hořčici, cibuli, zmáčkáme to do sebe. No a takhle vlastně nějak podobně vypadá jednoduchá tortilla. Každý země má něco podobně na tortilla. Mexikánie má tento tortilla nebo z kukuřice, mouka. Asi já mají používat ten rýžový papír. Budeš potřebovat teda pálvičku, jednu nebo dvě. Asi budeš potřebovat udělat to maso, ne? Jestli uděláš směs. Jedna ti stačí. Jo, a čekáme, že je to horké. Jasně, takže čekáš, že se to rozpálí. Tak, dámy a pánové, vážení televizní diváci, dnešní pořad Dobrou chuť a z kuchaři na cestách a nejenom po Česku. Dneska s mojí kamarádkou Žandou a Rodrigo si uděláme za chvíličku tortilu. Přátelé, závitky od Žanetky jsou hotovy. Víte, je to jednoduchý, jako packatele máme. Tak tady se podíváme na detail. Žanetko, tak pojď, jestli chceš. A když půjdeš tady také dozadu, doleva, a dozadu úplně jsou slněné dveře, tam si to můžeš rozložit a je to tvoje království. No, to bylo výborný. Teda, přátelé, musím vám říct, že teda já se těším na ty závitky, opravdu moc je to jednoduchý, jako facka, vidíte, zvládnete to i sami doma. Rodrigo, co nás čeká? Super tortilla. Super tortilla. Co jsem zvědavý. A pak ještě dorazí teda tvůj kamarád Kuby, který nám ukáže, co pro to. Dnešní díl pořadu z kuchaře na cestách, aneb Dobrou chuť, je tak trošku opravdu od každého něco. Dozvěděli jste se spoustu informací, kde budeme natáčet, co vás čeká, jaké hosty tady budeme mít a že v podstatě stále budeme v České republice i přesto, že navštívíme Chile, navštívíme Kuba, že jo, tam je, navštívíme i Afriku, a navštívíme třeba i Maďarsko. No, já si myslím, že teda před náma to je strašně moc a my se vrhneme teda na tvůj super tortilla. Super tortilla. Vítejte v Chile. Dnešní díl pořadu Dobrou chuť a aneb z kuchaře na cestách pomalu a jistě končí, tak se máme na co těšit hlavně zítra, protože nám udělá super tortilu náš úžasný kuchař Rodrigo. Tak zítra na viděnou.